Ahoj, tohle jsou Megafakta a dneska se podíváme na šťastlivce, kterým se podařilo přežít v divoké přírodě. Josi Ginsberg. Josiho dobrodružství začalo v roce 1981, kdy s kamarády navštívil Jižní Ameriku. Na svých cestách amazonskou džunglí se oddělil od svých přátel a přes 3 týdny putoval hustým pralesem. Jedl pouze bobule, ovoce a vejce z ptačích hnízd. Sám Josi řekl, že to bylo neskutečné utrpení. Jeho kůže začala hnít a byl téměř sežrán zaživa dravými zvířaty a obřími červenými mravenci. Nalézt se ho podařilo těsně před ukončením pátrací akce. Tenhle příběh můžete vidět i zfilmovaný, jmenuje se Ztracen v džungli a hraje v něm skvělý Daniel Radcliffe. Alexandr Kovalev. Alexandr pracoval jako zlatokop a řidič v sibiřské tajze. Při pátrání po jeho osobě bylo nalezeno pouze auto, ve kterém nechal brýle, což je velmi zvláštní, protože bez nich skoro nic neviděl. Byl zachráněn poté, co se po 2 týdnech vynořil u dálnice s omrzlinami po celých nohách. Okamžitě byl hospitalizován, nicméně trauma, které prožil, s ním otřáslo natolik, že si nedokáže vzpomenout, z jakého důvodu zabloudil a nějak přežil 14 dní v mrazivých teplotách a v lese plné medvědů, vlků a tygrů. Julian Kepke. Julian cestovala v letadle se svou matkou, které se kvůli bouřce a úderu blesku zřítilo z 3 kilometrové výšky. Přežila připoutaná na sedadle pouze se zlomenou klíční kostí, zraněnou pravou paží a oteklým pravým okem. V džungli se jí povedlo najít malý potok, kterým se brodila 9 dní po proudu, což jí konečně dovedlo k malému přístřešku s loďkou. Benzín z nádržky lodi použila k očištění infikovaných rán. Nakonec jí našli dřevorobci, kteří úkryt používali a Julian byla přepravena do civilizace. Jamie Neal. 19-letý Jamie se ztratil při solo túře v husté australské buši. 12 dní přežil tím, že jedl různá semena a rostliny, chladné noci se snažil zmírnit přikrytím kůrou ze stromu. Přestože se ho vrtulníky pokoušeli najít, přes stromy nebyl Jamie vidět, i když létali přímo nad ním. Nakonec ho našli 2 turisté, kteří mu pomohli dostat se do nemocnice. Doufám, že vás video bavilo, budu moc ráda za odběr tady toho nového kanálu a napište mi do komentu, jaký je váš oblíbený dobrodružný film podle skutečné události. Díky a vidíme se příště.